Ahoj holky, já jsem teď docvičila svůj leg day a jdu si dát ještě takovou vypalovačku, kterou si i ty můžeš dát se mnou. Tak všeho nech, nevymlouvej se a pojď hezky. Jedna noha dopředu, druhá dozadu, uděláme takový nákrok, zpevníme bříško, mírný předklon. Nemáme ty nohy úplně za sebou, máme je lehce na šířku boků od sebe. Zpevníme se, připrav se, půjdeme dolů a nahoru. Hezky, nádech dolů, výdech nahoru, nádech, výdech. Váhu máme na té přední noze. A držíme. Hlídej si koleno, ti nesjíždí dolů. Dýchej. Výdech. Výdech, ještě zvládnem, pojď. Držíme, už by to mělo hezky pálit. Super. A teď zastav dole a jedeme malý pulzy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a držíme dole. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš povolit. Hezky to vyklepej. No a samozřejmě, protože máme 2 nohy, tak to dáme ještě na druhou stranu. 1 noha vepředu, druhá vzadu. Hezký nákrok, zpevníme bříško, srovnáme se, váha je na té přední noze. Zase nedávejte nohy úplně za sebe. Připravíme se. 3, 2, 1. Teď. Nádech dolů, výdech nahoru. Nádech, výdech. Nezapomínej na ten předklon. Krásně pravý úhly v kolenou. Jedem. A dýcháme. Pozor, ať ti koleno nejde před špičku. Tady se chceme zacílit na ten zadeček. Ještě. A zůstáváme dole. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ještě 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, držíme dole a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Můžeš povolit, vyklepej. Krásná práce. Máme odcvičenou levou, máme odcvičenou pravou, tak aby jsme to hezky dodělali, dáme si ještě obě, to znamená dřepy. Dřepy jsou trošku širší, než jsou boky, zpevníme bříško, kolena jdou za špičkama. Tak co, seš ready ještě na 3. kolo? Připravit, pozor, teď a jdeme hezky dolů, nahoru, dolů, nahoru. Snaž se v tom příliš nepředklánět. Držíme rovný záda. Dostatečně hluboký dřep. Dýchej. Hlídej kolena, ať ti nesjíždějí k sobě. A zůstáváme dole. Pojď 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, držíme dole. 10, 9, 8, 7, nevzdávej to. 5, 4, 3, 2 a 1. Super, můžeš povolit. Vyklepí ty nožičky. Já doufám, že jsi to hezky cítila, že tě to bavilo. Ulož si tenhle příspěvek a dej si to příště, až budeš cvičit nohy na závěr tréninku. Ahoj.